Ahoj. Čau. Já už jsem je všechny volala. Dávaj vajce i pláca i sál, když hráš daj kláča. Kluci a Sofinka vám dává vajíčka, tak si musíte vybrat. Ano. Sofinko, ty jsi hodná, děkuju. S láskou malované, víc Sofi. Galaxy. To je mramor. Mami. Ano, promiň, Miláčku, promiň. Jo, děkuji. Děkuju. Třeba podvádě, ale tam mám moc mašinu. Jo, když budíš si pět roků. Na zdraví. Akorát to chci odvážiš. A vy máte kde? Pánovi, to spíš do kapsy. To je. Já fakt ne. Ale, já mám plné kapse, děkuji. No, tak ty si můžeš dát. Já nechci. Chce, ale nechceš. Tak nebudeme tě nějak zastavovat. Na zdraví, na zdraví, zdraví, ano, na zdraví, ty Velikonoce. Martě, to bych se potom ale nevleze, jako pímačka. Ale vlezem, pošle, normálně šup, šup. Jo, jo. Děkuji. A pojďte dál však. Můžem. Jo. Můžem. Tak super. Já vám se to stojí. Uvidíte po 10 letech hladu. Ale. Miro, já se tě chci něco zeptat, Miro. Můžu? Mirku, ale ty bagančo, to jsem musel zavědět. Nemusíte se vyzumat. Ano, už se zavědět, nestavit. To tady v Mavej Vrbce není známé šlahačka. Vůbec na Hornácku se nechodí v kolejoch. Takže někde se možná nesou pokušou, je to v Kužově. No a tady v Mavej Vrbce se chodívalo někdy. Ty si to asi nepamatuješ, že? Co my si pamatujeme, tak si nic takého nepamatujeme. Tak to tady nebylo. No a viděl jsi nějaké obrázky na fotkách dědů, no pradědů, jak tady chodí? Ne, neviděl. Napadlo nás to... Teprve včera nebo dneska? Ne, ne, ne. Minulý týden jsme se domluvili, že půjdeme v kroji. No a kolik se vás domluval, že půjde? Domluvali jsme se tré. No, ale ne. Jsme jenom dva, protože ten třetí Michal... Má malý kroj, musí si udělat nový. No a jak to ty vidíš do budoucna? Myslíš, že příští rok už tady bude porádná skupina? Aspoň těch pěti a s velikým korbáčem, jak to bývá někde na Podlužů nebo na Kijovsku? Těžko povědět. Nikdy to tady zaužívané nebylo, takže uvidíme, jak se k tomu postaví všichni ostatní. No a ty jako předseda kulturní komise pri obci, bys to měl být příkladem, asi příkladem, a to se mě to líbí, a proto jsem semka dojel do Malé Vrbky se podívat a natočit to, protože to stojí za to. Děkujeme za to. Já také děkuju, Koši, a moc se neožerte. Dík. Ahoj. Ahoj.